Ahoj rumaři a další alkoholici, vítám vás u této alkoholové recenze. Moje jméno je Martin Holík a píšu pro vás recenze o alkoholu na weby piurat.cz a piurum.cz. Mám tu pro vás již v pořadí třetí recenzi. Nedá mi to a budu recenzovat opět značku Skunk, kterou jsem recenzoval i minule a zmiňoval jsem tam právě tento rum. Minule jsem recenzoval nestařený bílý rum, dneska si podíváme na tuhle stařenou verzi. Je to Hudec Skunk Rum od dánské značky. Já už jsem o té značce mluvil minule, ale ještě jednou zmíním a povím vám trošku o tom, jak vznikla. Je to v podstatě dánská značka, dánská palírna, která dováží melasu z Paraguaje a ty rumy si pálí v Dánsku, v podstatě tam i lahvuje. Tenhle tam i vlastně stařili, takže všechno vzniká v tom Dánsku. Oni si teda hodně zakládají na tom, aby všechno bylo jako kdyby z recyklovaného materiálu, organický, téměř jako kdyby bio. Takže ta sklenice, ta láhev je z recyklovaného materiálu, ty etikety jsou z recyklovaného materiálu, ta zátka gumová je z nějak z recyklovaného materiálu. Prostě dbají na to, aby to životní prostředí zatěžovali co nejméně, což je strašně fajn. Ta značka, která vyrábí ten rum, se jmenuje Clean Spirit. Najdete ji na stránkách cleanspirit.dk. Moc si tam ale nepočtete, zatím, co jsem se koukal, tak to tam nemají v angličtině, ale jenom v té holandštině. Nicméně jsou strašně flexibilní a pokud jim napíšete e-mail, tak do několika hodin vám zodpoví veškeré otázky. Takže je to strašně fajn, jako kdyby je vidět, že jak začínají, jak to rozjíždí, tak ještě si váží asi každého zákazníka. A mně se to prostě líbí, tenhle ten přístup. Jinak je to strašně zajímavé, ono to vzniklo, jako kdyby ty láhve, já jsem si trošku četl o té historii, nebo někde jsem na tom narazil na webu, ve spolupráci s českým shopem Alkohol.cz, odkud mám i tuhle tu láhev. A oni v podstatě se nějak jako kdyby dali dohromady a domluvili se, že ta značka udělá ty láhve, jako kdyby doslova výhradně jako kdyby pro Česko. Takže udělali nějaký limitovaný verze, prostě pár láhví, pár set láhví a většina těch láhví šla do České republiky. Proto můžete ty rumy, ty Skunk rumy najít na některých shopech i v kategorii investiční alkohol, protože se předpokládá, že ty láhve jako kdyby prostou na hodnotě tím, jak je to jako kdyby limitovaná edice a ještě je to nová značka. A já tomu věřím, protože ono s tím alkoholem se teď sami asi dobře víte, hodně kšeftuje a třeba žufánek by mohl vykládat a lidi to prostě skupují a pak to různě přeprodávají na bazoších a tak dál. Takže udělali v podstatě čtyři láhve základní, které se liší způsobem kvašení a ty předchozí tři v podstatě byly jako kdyby bílý, byl to nestařený rum a tahle je navíc ještě teda stařená. Ale když mluvím o staření, tak to probíhá velmi krátce. Proběhlo to v podstatě 3 měsíce, byl ten rum stařený v dubových sudech a těm sudům se říká panenské, protože jsou nové, ještě v nich nic jako kdyby nezrálo, jsou jenom vypálené. Takže od toho vypálení pak v podstatě ten rum chytne tu barvu a tu chuť. Ty sudy mají objem 40 litrů, takže jsou to takové jako menší soudky doslova a v nich v podstatě ten rum teda zrál ty 4 měsíce. Je potom jako kdyby stáčen do těch láhví o obsahu alkoholu 61,2%. Ten alkohol je trošku stažený z původních, nechci kecat, ale ten předchozí rum měl, když se jako kdyby vydestiloval 87%. Tenhle asi potom, když jako kdyby dozrál, tak možná ještě ten alkohol trošku klesl a potom se to jenom naředilo vodou na tenhle ten výsledný obsah alkoholu. Ta barva je krásná, jako kdyby už jenom v té lahvi vypadá krásně karamelově. Já mám prostě rád tu karamelovou, tu jantarovou barvu toho rumu, protože mě baví potom si s tím hrát proti světlu, prostě když sedíte, čtete si knížku a žmouláte, máte to v té sklenice a tak to tam s tím točíte prostě, takže je to krásné. Já jsem ještě neotvíral, já jsem akorát sundal tu samolepku a ten kolek, takže teď ho cítím prvně. No, tohle už je v podstatě taková typická rumová vůně, ten předchozí rum, to se ani nedalo jako kdyby recenzovat nebo mluvit o tom jako o rumu, protože to bylo úplně zvláštní, jako výborný rum, ale netypický strašně. Tohle voní krásně rumově. Tak ho nalijeme trošku do skleničky. Zas mi to prostě jako kdyby stéká potom okraj té láhve.
já tomu nemůžu prostě zase přijít na chuť těm hrdlům, který jako kdyby jsou takhle potom jako kdyby zkosený a strašně blbě se mi to nalívá. Možná mám blbý rumový skleničí, ale mě se to zase z nich prostě dobře pije a baví mě, jak je tam jako kdyby ta vůně uzavřená a vy si s tím můžete takhle hrát a pak mě prostě strašně baví takhle si s tím točit proti tomu světlu a koukat na to. To je prostě něco úžasného. Navíc, když s tím zakroužíte s tou skleničkou, tak ona ta vůně se krásně jako kdyby rozjede do okolí. Tenhle rum tak nevoní jak ten předchozí, musíte si opravdu k té skleničce čichnout. Není doslazován, nebo neměl být doslazován, takže tam má být 0 až 0,5 gramu cukru na litr. No voní, tam už je to fakt taková ta typická rumová vůně, nádherná po takových těch pralinkách. Je tam cítit karamel, marcipán, trošku kůže, jako kdyby v pozadí. I to dřevo už je tam víc cítit. No ale těch 61%, to je fakt síla. Ale je to o něco méně jak těch 69,3, co bylo minule. Ale je to dobrý, je to fakt dobrý. Trošku vás to kousne, když se toho napijete samozřejmě, protože ten alkohol, to je to hodně. Ale chuť je výborná. Já tam cítím teda hodně kůži a dřevo. Když jsem si četl popis toho rumu na shopu, tak psali, že to dřevo tam je cítit tak jako okrajově, ale já ho tam cítím teda hodně, jako kdyby takový spálený dřevo, ale kůže, ta je tam cítit jako brutálně, trochu tabák. Mělo by tam být cítit tropický ovoce, já ho tam teda jako kdyby moc necítím. Je tam někde možná v pozadí taková ta šťavnatost, ale u mě tam převládá teda kůže, tabák, dřevo. Ale jako brutálně, to je, kdybyste prostě si koupili novou koženou peněženku a prostě otevřeli a čichli si k ní, tak to tam já cítím. Ale je to nádherná vůně. Já jsem v plánu ho teda jako trošku míchnout, že bych do toho dal vodu, naředit ho, ale dělat to nebudu, mi to chutná prostě tak, jak to je. Dělá krásně ty nohavice, prostě dlouhý, to je tím, jak je tam toho alkoholu jako hodně, tak to tak stéká prostě po těch stěnách. No to je jako fakt nádherný prostě na to koukat. Já jsem asi fakt uchyl, ale prostě mi to baví. To je prostě něco úžasného. Mě strašně prostě baví, když jste jako vyřízení ze zakázek nebo z práce, to je jedno. A večer si prostě sednete ke knížce nebo k filmu, to je úplně fuk k čemu a prostě relaxujete a tak si s tím jako kroužíte prostě v ruce a občas si srknete a ta vůně se vám tam jako rozlívá prostě po okolí. Je to úžasné, je to takový zpříjemňovač nálady. Ale zase je to prostě jako taková netradiční chuť. Není to určitě rum pro začínající rumaře. I ta cenovka je vyšší. On stojí kolem 1700-1600 kaček a ta láhev není sedmička, ale je to půl litru, takže se jedná o poměrně dražší rum. A začínající rumař určitě by do něj neměl chodit, protože je lepší se k tomu prostě propracovat. Já si to ale užívám. Jako pro mě je to prostě něco úžasného. Takový to počáteční štípnutí nebo kousnutí jako kdyby v tom krku, když se napijete něčeho ostřejšího, tak to už po těch dalších doušcích jako kdyby hodně ustupuje a už si fakt vychutnáváte tu chuť. A je zajímavá i taková ta dochuť, to, co vám potom zůstane v těch ústech, ten závěr, ten se tam zase drží prostě krásně dlouho. Minule jsem to říkal i u toho nestařeného rumu, u toho Stripet, a tady to platí taky prostě, to je fakt jako povedený pití, protože já pořád ještě cítím jako kdyby tu kůži, ten tabák v ústech i teď po těch x vteřinách, možná i minutách, prostě co jsem se napil, tak to tam prostě bude přetrvávat. Je to fakt jako povedený pití. A určitě to není pití jako na denní popíjení, rum na denní popíjení nebo nějaký prostě pařby s kamošama. Já myslím, že tohle jako není dobrý se z toho pít, to druhý den nebude úplně fajn a myslím si, že by vám to ani nechutnalo potom. To je fakt takový jako nalít si tuhletu skleničku a prostě si to vychutnávat. Zkoumat ty chutě, já už tam cítím i to ovoce, jako jak už se to prostě v těch ústech rozleží, tak je to pravda, no, je tam prostě cítit. Ale kůže, tabák a dřevo tam prostě u mě převládá. Je to prostě takový suší rum, vysokovoltážní, jako toho alkoholu je tam hodně a můžete ho zkusit určitě i naředit vodou, já to prostě dělat nebudu ho kazit.
A možná bude i zajímavý, jako kdyby v koktejlech. To si myslím, že jak je to výrazný prostě a silný, tak to udělá svoje a ty koktejly to zase povýší prostě někam úplně jinam. Takže za mě prostě určitě zase doporučuju. Je to prostě netradiční, zajímavý, neotřelý a úplně něco jiného, než na co je člověk zvyklý. Takže pokud hledáte něco prostě, co vás zase trošku nakopne a posune dál, tak tenhle rum si myslím, že je správná volba. Takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, odběr, sdílejte, komentujte, pište dotazy, náměty, návrhy, zlepšení, co mám udělat jinak prostě, ať mě to zase posune dál a tím pádem i vás, protože já si koupím láhev, kterou zrecenzuju a vy díky tomu třeba ušetříte, protože zjistíte, že ji nechcete, anebo naopak zase utratíte víc peněz, protože ji budete chtít. Takže si myslím, že to bude mít přínos pro všechny. Mějte se krásně.